se správně měly jmenovat Xazery, ale už to téměř nikdo nepoužívá. To, co je důležité si uvědomit, je, že zásadní rozdíl je tady samozřejmě v plnové délce, to z jedné strany, a z druhé strany energie, o které se bavíme. Ta vlnová délka nám ovlivní vlnový délek. Takže když si vezmeme běžně používaný vodíkový mejzer, který má 21 cm, bylo by to poněkud větší zařízení, kdybychom se chtěli držet této konstrukce. Čili tam ten technologický přístup je k tomu úplně jiný a samozřejmě, že se to umisťuje do zařízení, kde nepředpokládáme vysílání směrového svazku, ale jde nám o to, abychom vybudili mikrovlnné záření v jakémsi rezonátoru, ze kterého smyčkou pak ho vyvážíme už do vlnovodu, ať už koaxiální, problém, který je s mejzry, je i v energii. Zatímco viditelné světlo má energie, které odpovídají teplotám na povrchu slunce a v našich chladných podmínkách tady na Zemi, kde těch kelvinů máme přece jenom pořád míň, si s tím příliš nemusíme lámat hlavu. U mejzrů je ta situace přesně opačná. Tam se bavíme o teplotách, které odpovídají kosmickému chladu. A pochopitelně v našich běžných podmínkách, kde je zase v rozměru oproti jejich obvyklé teplotě, jaksi pořád víc, máme zásadní problém s tepelným šumem. Čili to, co je problém mejzrů, je nutnost kryogenního chlazení, nutnost vysokého vákua a velice často nutnost jak s jinými proti vnějším magnetickým polím, které jsou schopni provádět depopulaci, inverze populace, tak i nutnost vytváření relativně silných polí, tak aby se nám rozštěpila ta hladina do potřebných úrovní, protože v podstatě vytvořili si běžné energie, které jsou mezi elektronovými hladinami, tak ty odpovídají o řádově elektronovoltů či zlotů. Takže tam jsme zase zpátky v té viditelné oblasti, jestli se to posunout do mikrovlnů, musíme se posunout k jemné struktuře, to znamená, potřebujeme tam rozštěpit nějaký triplet a k tomu potřebujeme relativně silné magnetické pole. Tak, teď si představíme hrdiny. Takže hrdiny jsou molekuly organické. Ta vpravo je molekula P-terferilu. Ta sama o sobě je používána v barvivových laserech, protože tam slouží jako fluorescenční barvivo. Dále je součástí například dopalovacích krémů. Druhá z těch molekul, pentacén, je molekula také slavná, protože to byla první molekula, kterou se podařilo pozorovat pomocí mikroskopy atomárních sil. Pentacén byl první molekula, která byla pozorována pomocí hrotu a mapována, takže tam skutečně byla potvrzena to, že má strukturu těch kondenzovaných hexagonálních. V té prostřední části tam máme v podstatě ukázku toho, jakým způsobem dochází k čerpání a posléze emisi v mejzru. To čerpání jsou skutečně pomocí barvivového laseru, které se vytvoří v žluté oblasti. A mechanismem, kterému se říká interkombinační konverze, je z singletového stavu přenesena energie do stavu tripletového. A teď ta vlastní geniální myšlenka spočívá v tom, že k rozštěpení do tripletového stavu je využito přímo magnetické pole elektromagnetické vlny. Kvantové vlny po několika tisících tento třetí pás zmizel. Nicméně byl poprvé pozorován a samozřejmě je otázkou, zda to není struktura, která se může při vybuzení magnetického pole interakcí s slunečním aktivitou vytvářet častěji.
zpátky ještě k nanosvětu, a to k nanoklíckám. Nanoklícky ze zlata jsou zajímavým diagnostickým nástrojem, protože do jejich struktury